Střední škola F.D. Roosevelta pro tělesně postižené Brno Křižíkova 11 je příspěvková organizace samostatně zřízená pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, zejména s tělesným a mentálním postižením, jejímž zřizovatel je Jihomoravský kraj. Škola svou tradicí, vzdělávací nabídkou, klimatem, moderními prostorami a možnostmi nabízených služeb zaujímá významné místo ve vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami z celé republiky. Je určena především pro žáky s středním a těžkým typem tělesného postižení, případně s více vadami. Tomuto účelu je přizpůsobeno i personální složení školy, prostorové a materiálové vybavení. Funguje zde úzká spolupráce s Ústavem sociální péče pro tělesně postiženou mládež Brno Kociánka 2, a ta je důležitá především pro ty žáky, kteří potřebují ubytování a ještě další služby, které už škola nemůže žákům zajistit. Je to například rehabilitace, ubytování, stravování a mimoškolní aktivity. Vzdělávací nabídka školy je velice široká. Nabízí vzděláváním žáků se speciálními vzdělávacími potřebami od maturitního oboru obchodní akademie, dále dvouleté a tříleté obory vzdělání kategorie H a E s výučními listy, obory vzdělání kategorie J, například obchodní škola, a kategorie C, praktická škola jednoletá a dvouletá. Obchodní akademie je 4letý maturitní obor. Žáci se připravují na výkon ekonomických a administrativních činností v podnikatelské sféře i oblasti veřejné správy. Důraz je kladen na práci s výpočetní technikou, na porozumění základním principům podnikání, včetně souvislostí právních, administrativních a ekonomických. Absolventi nacházejí uplatnění ve skupině povolání zabezpečujících ekonomické, obchodně podnikatelské a administrativní činnosti. Obchodní škola je dvouletý obor vzdělání ukončený závěrečnou zkouškou. Žáci se připravují na zvládnutí a výkon základních administrativních činností v obchodních firmách, živnostech i v neziskových organizacích. Absolventi nacházejí uplatnění v profesích zaměřených na výkon administrativních činností. Příkladem jsou profese pokladník, skladník, asistent účetního. Elektromechanik pro zařízení a přístroje je 3letý obor vzdělání s výučním listem. Žáci se připravují na zvládnutí základních technických činností v elektrotechnických oborech. Základem těchto činností jsou práce v slaboproudé a silnoproudé elektrotechnice. Absolventi nacházejí uplatnění především v pracovních funkcích zabezpečujících kvalifikované servisní práce v technických službách. Brašnář je školní vzdělávací program vytvořený podle rámcového vzdělávacího programu výrobce kožedělného zboží. Je to 3letý obor vzdělání s výučním listem. Žáci se připravují na zvládnutí kompletní kožedělné výroby, včetně montáže brašnářských a galanterních výrobků. Získají znalosti o vlastnostech materiálu, naučí se vybrat vhodný materiál pro daný výrobek a vytvářet technologické postupy a pracovní šablony výrobků. Zahradník je 3letý obor vzdělání s výučním listem.
Obor připravuje žáky na zvládnutí základních dovedností potřebných výkonu zahradnické profese ve stěžejních odborných oblastech v sadovnictví, květinářství, zelinářství a ovocnictví a dále na zvládnutí výkonu pracovních činností při výrobě ovoce, zeleniny, květin, školkařských výpěstků i při zakládání a údržbě zeleně. Absolventi se uplatňují v základních oblastech zahradnické výroby, jako je rozmnožování a pěstování ovoce, zeleniny, květin i okrasných a ovocných dřevin, při zakládání a údržbě sadovnických úprav i při zhotovování běžných vazačských a aranžérských výrobků. Zpracovatel přírodních pletiv je školní vzdělávací program vytvořený podle rámcového vzdělávacího programu Zpracovatel přírodních pletiv. Je to 3letý obor vzdělání s výučním listem. Umělecko-řemeslný obor je zaměřený na zhotovení užitných a dekoračních předmětů z pedigu, proutí a dalších přírodních materiálů. Žáci se seznámí s různými typy výpletů a jejich užití při pletení košíků. Část výuky je zaměřena na práci s alternativními materiály a aplikaci výtvarných technik vhodných pro zdobení košíkářských výrobků. Absolventi najdou uplatnění při práci v umělecko-řemeslných dílnách. Bižutérní práce je školní vzdělávací program vytvořený podle rámcového vzdělávacího programu Bižutérní výroba. Je to 2letý obor vzdělání s výučním listem. Žáci se připravují na zvládnutí jednoduché tvorby bižutérních souprav, práci s tombakovým drátem a bižutérními komponenty. Žáci získají znalosti z oblasti bižutérní výroby a v odborném výcviku mají možnost zhotovit výrobek dle vlastního návrhu. Absolventi najdou uplatnění ve výrobě bižutérie, při sestavování bižutérních souprav, ve firmách nabízejících opravy bižutérních výrobků, jako prodavači bižutérních výrobků nebo jako živnostníci, kteří mají vlastní drobnou výrobu zboží. Tkalcovské práce je školní vzdělávací program vytvořený podle rámcového vzdělávacího programu Textilní a oděvní výroba. Je to 2letý obor vzdělání s výučním listem. Žáci se připravují na zvládnutí jednoduchých tkalcovských prací při výrobě textilí a tvorby textilních výrobků s převahou strojně ruční práce. Absolventi najdou uplatnění ve výrobě textilí a při drobné výrobě tkalcovských výrobků s vlastním prodejem. Provoz domácnosti je školní vzdělávací program vytvořený podle rámcového vzdělávacího programu provozní služby. Je to 2letý obor vzdělání s výučním listem.
Připravuje žáky pro zvládnutí činností při pomocných pracích nejen v domácnosti, ale také ve zdravotnických, sociálních a ubytovacích službách a zařízeních. Absolventi jsou způsobilí vykonávat pomocné práce při přípravě pokrmů, při údržbě prádla a oděvů, při šití a opravách prádla a při údržbě bytových zařízení. Praktické školy umožňují střední vzdělání žákům s různým stupněm mentálního postižení. Jsou funkčním článkem systému vzdělávání žáků se středně těžkým a těžkým mentálním postižením, autismem, se souběžným postižením více vadami a dávají jim možnost získat střední vzdělání. Cílem vzdělání je umožnit žákům doplnění a rozšíření teoretického i praktického vzdělání, dosaženého v průběhu povinné školní docházky, a poskytnout jim základní dovednosti a návyky pro výkon jednoduchých činností v oblastech praktického života. Získané dovednosti žáci využijí v dalším vzdělávání v rámci celoživotního učení. Vzdělávání v praktické škole se uskutečňuje v denní formě vzdělávání. Vzhledem ke speciálním vzdělávacím potřebám žáků je vhodné organizovat výuku tak, aby byly respektovány psychické, fyzické a sociální možnosti žáků, jejich individuální zvláštnosti a schopnosti. A chlapci, kdybych já ti musel kolíbku dělat, do dřeva letíti, zpívej. Kdybych já ti musel kolíbku dělat, do dřeva letíti. Vzdělávání se ukončuje závěrečnou zkouškou. Dokladem o dosažení stupně vzdělání je vysvědčení o závěrečné zkoušce. Úspěšným ukončením vzdělávacího programu žák získá střední vzdělání. Absolventi praktické školy se mohou v rámci svých možností a individuálních schopností uplatnit při pomocných pracích pro oblast služeb a výroby, například ve zdravotnictví, v sociálních a komunálních službách, ve výrobních podnicích, v zemědělství, případně na chráněných pracovištích. Naše škola je krásná, bezbariérová budova, která je určena pro typ žáků s tělesným postižením a nabízí žákům kromě klasických oborů vzdělání taky aktivity v kroužcích, zapojení v různých soutěžích a organizujeme v rámci školního roku už takové známé akce, jako je Vítám vás Cup, případně Na šikmé ploše. Jsou to aktivity, které jsou především organizovány našimi žáky a o to víc si ceníme této spolupráce s žáky a propagace školy na veřejnosti.